Tak já myslím, že můžeme začít. Vítám ty, kteří vstoupili do této virtuální místnosti a účastníte se dnešní prezentace studijních oborů Evangelické teologické fakulty Univerzity Karlovy. Moje jméno je Ladislav Beneš. Jsem učitelem na Evangelické teologické fakultě na katedře praktické teologie a zároveň jsem proděkanem pro studijní záležitosti. Všechny vás pěkně zdravím. Program této prezentace je, že během půl hodiny zhruba bychom chtěli povědět něco o nabídce studijních programů a pak případně zodpovědět vaše dotazy, nebo pokud budou dotazy i během té prezentace, tak je to možné. Spolupracuje se mnou ještě kolega Ondřej Lukáš, který bude sledovat chat. Pokud byste měli dotazy stručné a takové, které jde položit v chatu, tak je můžete napsat, pokud bude umět nebo pokud budeme vědět, tak se vám pokusíme odpovědět prostřednictvím chatu, který neskončí ani po této prezentaci, a nebo pak v rozhovoru. Ale začneme tedy představením našich studijních programů. Pokusím se ve vší stručnosti představit všechny programy, což na naší fakultě znamená, my máme 6 studijních programů. Tak, já spustím prezentaci. Tak, nyní byste měli vidět onu prezentaci. Se omlouvám. Já se opravdu omlouvám. Tato prezentace tedy chce představit naší fakultu. U nás se studuje ve dvou oblastech vzdělávání, teologie a sociální práce. Pokusím se ve stručnosti představit. V českém jazyce máme 3 bakalářské, 3 navazující magisterské programy, pak máme ještě v angličtině bakalářský a magisterský program evangelické teologie. Zde jsou vyjmenované bakalářské a navazující programy evangelická teologie, sociální a pastorační práce, teologie křesťanských tradic a navazující magisterské programy, opět evangelická teologie, teologie, spiritualita, etika, komunitní, krizová a pastorační práce, diakonika. A nyní také k doktorským studijním programům. Nabízíme tedy kompletní sadu vzdělávání všech stupňů ve 4 programech: biblická teologie, praktická, ekumenická, historická, systematická a filozofie náboženství, potom je filozofie a religionistika. Začneme studijním programem sociální a pastorační práce. U tohoto programu, který je zaměřen tedy profesně podle zákona o sociálních službách číslo 108/2006, připravuje tedy standardním způsobem sociální pracovníky, ale na naší fakultě se k tomu přidávají právě specifické předměty a okruhy. Jeden z nich je tedy sociální práce, je standardní a standardně formulovaný studijní program. U nás k tomu zejména v té oblasti inspirace a zdůvodnění vlastně sociální práce patří i onen okruh křesťanské víry, filozofie, tedy připadají k tomu i předměty filozoficko-teologické.
Zaměřen je tento program také pastoračně, tedy řada předmětů se týká pastorace, tedy práce s lidmi na křesťanském, která vychází z křesťanských základů. Velkou součástí tohoto studia, zejména v prezenční podobě, je metodicky řízená praxe. Studenti absolvují až 600 hodin na praxích v různých zařízeních. To je možno vidět i na cílových skupinách, se kterými se studenti nejčastěji setkávají, respektive kde se všude uplatňuje sociální práce. Jde o rodiny, ohrožené děti, práce s ohroženými dětmi, mladými lidmi, osoby se zdravotním postižením, osoby ohrožené sociálním vyloučením, ať už osoby různých závislostí nebo ztrátou domova, práce s cizinci. A pak pochopitelně velká oblast je práce se seniory a dále skupiny nezaměstnaných, lidé zadlužení po výkonu trestu a tak dále. Jak už jsem pověděl, ty důrazy u nás jsou tedy teologicko-pastorační a komunitní, tedy důraz na práci v týmu, spolupráci s obcí, protože nikdo nejsme izolovaný jedinec, ale vždycky se pohybujeme v nějakém společenství, týmu, komunitě. Tak to jsou ty důrazy. Další oblast může být tedy uplatnění v praxi, to si už podle těch oblastí lze asi do jisté míry představit. Ve státní správě, v oblasti vězeňství, sociálně právní ochrany dětí, tam pracuje hodně našich absolventů, anebo v různých organizacích, sociálních službách obecně, ať už v rámci městských nebo jiných zařízení a nebo neziskových organizací církevních a necírkevních, jako je tedy z těch církevních diakonie a charita. Tak to je studium pastorační, sociální a pastorační práce. Tady máme zobrazené přijímací zkoušky, test všeobecných znalostí, test cizího jazyka a rozhovor s komisí. Takto vypadají přijímací zkoušky u nás strukturou do víceméně všech studijních programů. Potom se můžeme vrátit k podobě přijímacích zkoušek a k dalším otázkám, které souvisí se studiem sociální práce na naší fakultě. Z těch teologických oborů nejprve představím teologii křesťanských tradic, je to bakalářské studium, v prezenční formě je vypsané. Sociální práce je v prezenční i kombinované formě, ale i teologie křesťanských tradic vychází vstříc lidem, kteří většinou tento obor volí. Buď je to jako druhé studium, anebo při zaměstnání právě, takže výuka se koná v podvečerních hodinách a víkendech. Studují tam lidé právě čerstvě po maturitě i lidé, kteří si chtějí rozšířit své teologické, historické a další znalosti na naší fakultě. Důležitým prvkem všech studií, to opakujeme a budeme opakovat u všech, je ekumenický rozměr, tedy že veškeré studium se děje v rozhovoru s křesťanskými tradicemi, které u nás jsou obvyklé, i méně obvyklé třeba, ale a pak samozřejmě i jiná náboženství nebo lidé, kteří nedeklarují žádnou příslušnost k nějakému náboženství či církvi. Teologie křesťanských tradic není primárně určena jako profesní povolání,
ale právě studují to lidé, kteří si chtějí rozšířit znalosti v této oblasti nebo vůbec získat. Takže u nás studují opravdu zástupci všech profesí, tady jsou vypsáni právníci, historici, technici i lékaři, ale také ekonomové, sociologové, hudebníci, všechny ty oblasti, kde se znalost a porozumění tomu, co je křesťanská tradice, co jsou křesťanské hodnoty, co jsou hodnoty humanity, to všechno je důrazem těchto studií. Ten hlavní obor i ten, který já osobně zastupuju, je tedy evangelická teologie, kterou lze u nás studovat v bakalářském, navazujícím magisterském, doktorském stupni v prezenční i kombinované formě. Bakalářské studium je zaměřené, je to jakási velká tříletá příprava na studium magisterské, ale nejenom to. Studium obecně evangelické teologie v našem pojetí je zaměřeno, jak je tady na té prezentaci napsáno, na interpretaci křesťanské tradice. Znamená to, že se pokoušíme porozumět, přeložit, reflektovat, uvést do dialogu křesťanskou tradici, jejíž základy jsou tedy ve Starém zákoně, proto studenti studují původní biblické jazyky, hebrejštinu, řečtinu. A samozřejmě důraz je také na církevní dějiny, nebo dějiny Izraele, dějiny novozákonní doby, současné dějiny, protože je to kontext, ve kterém se teologické myšlení dnes odehrává. Zvláštní důraz je u nás kladen na tradice české a světové reformační teologie a opět rozhovor s jinými křesťanskými i jinými náboženskými tradicemi, filozofií, sociálními vědami, nejbližší z nich je sociologie nebo různé tedy komunikační teorie. Tady neopomenu upozornit na to, že naše evangelická teologická fakulta je jedna ze tří teologických fakult na Univerzitě Karlově. Vedle tedy naší fakulty je zde katolická teologická fakulta a husická teologická fakulta. My s těmito fakultami spolupracujeme, zejména ve vědecké oblasti máme společné projekty. Přáli bychom si, abychom ještě více mohli spolupracovat i se studenty a při výuce a tak dále. Někdy se to daří, někdy se to nedaří, to také musím přiznat. Tady hnedka skáču k podobě přijímacích zkoušek opět, protože hlavním požadavkem vlastně studia nebo nárokem studia je práce s texty, jazykem, psaný mluvený projev během studia. V seminářích se pracuje s literaturou, člověk je nucen přednášet své výtvory. Tak i přijímací zkoušky jsou tímto způsobem zaměřené. Porozumění a interpretace odborného textu v českém jazyce, jsou tam otázky k určitému textu, porozumění v cizím jazyce podle výběru uchazeče. U nás se přijímačky můžou dělat z angličtiny, němčiny nebo francouzštiny, to si lze zvolit. A pak opět rozhovor s komisí o motivaci ke studiu. Je k tomu i tedy tam, kde jsou informace o přijímacích zkouškách na webu Univerzity Karlovy, tak u těch oborů je i doporučená literatura a způsob přijímací zkoušky. Ale jak vždycky zdůrazňujeme,
přijímací zkoušky jsou přijímací zkoušky, není to možná, nebo určitě to není to nejtěžší. Na začátku se může zdát, že to těžké jsou právě klasické jazyky. V prvním ročníku je to řečtina, na to upozorňujeme zvlášť, protože to souvisí s organizací studia. Na začátku studia ještě v září jsou 4 týdny intenzivního kurzu řečtiny. Pak probíhá výuka i během roku pro kombinované studium 2 týdny, zbytek se děje většinou o sobotních konzultacích ve vybraných dnech. Na konci toho prvního roku jsou studenti schopni číst, překládat pomocí gramatik a slovníku a to se pěstuje a cvičí vlastně celé studium. V prvním ročníku ještě přijdou základy latiny, to je podobné, takže výhodou, určitou výhodou je, pokud někdo s těmito předpoklady přichází a ve druhém ročníku přichází hebrejština, podobně intenzivní kurz 4-týdenní a během roku další výklad nebo další cvičení v hebrejštině a v práci s těmi texty. Že se studenti učí, jak pracovat s těmito biblickými a mimobiblickými texty, případně jak je vykládat, jaké k tomu slouží metody, tak to je velkou částí náplně studia. Ani s češtinou to není vždycky snadné, učíme i stylistiku třeba, protože teologové se často musí vyjadřovat tak a mají také mnoho co dohánět a prezentovat. Takže ale jde během studia například i se pocvičit v paleografii a podobně. Studium obecně na naší fakultě, protože je to humanitně zaměřené i v té sociální práci, tak je to často s knihami. Knihovna je důležitá součást studia, ale také součástí studia mohou být vykopávky v Izraeli, na ně jsme obzvlášť hrdí, že naši kolegové starozákonníci se podílejí na významných projektech spolu s univerzitou v Tel Avivu a studenti se mohou účastnit, není to jenom pro studenty teologie, je to i pro ostatní studenty, pokud splní určité podmínky a mají zájem o tuto věc, tak se mohou účastnit. Studium teologie v bakalářském i navazujícím magisterském stupni má tyto předměty, tady jsou vyobrazené, zahrnují tedy komplex evangelické teologie. A jak už jsem říkal, důležitou součástí je naše knihovna, na kterou jsme hrdí. Je to největší nekatolická knihovna teologická v Česku a na Slovensku s přístupnými kolem 100 000 svazků a místy pro studium se vším vybavením. Uplatnění absolventů bakalářského studia je tedy především v tom magisterském studium, není to profesní studium, ale jak jsem naznačil, ta vybavenost jazyková, je tam i jeden živý jazyk, ze kterého studenti skládají zkoušku, tak je i práce s texty a porozumění kulturnímu, náboženskému, filozofickému kontextu současnosti hraje důležitou roli, takže to lze v těch povoláních využít. Navazující magisterský program evangelické teologie je pokračující tedy studium. Tam pochopitelně již jsou absolventi zaměřeni částečně na to, že budou kazateli, kazatelkami evangelických církví nebo pracovat ve vědeckých institucích podle zájmu a zaměření.
Máme ještě dva navazující magisterské programy Teologie, spiritualita, etika a komunitní krizová a pastorační práce Diakonika. K ním už jenom stručně. Teologie, spiritualita, etika je zaměřena na ty, kteří neuvažují přímo o povolání kazatelů. Není tam například ona povinnost biblických jazyků, ale je to právě velké prohloubení znalostí křesťanského i toho mimokřesťanského kontextu dnešní společnosti, historie a tak dále. Duchovního, jaksi vhled do duchovního života, to je ta spiritualita, nebo právě do etické problematiky současnosti. A komunitní krizová pastorační práce Diakonika je většinou tento obor studují lidé, buď kteří absolvovali sociální práci v nějaké podobě, ale i teologové, neboť tento obor se, lidé z tohoto oboru se opět uplatňují v sociální a komunitní práci, protože ten obor je zaměřen na to, že jsou tam přednášky například z managementu, komunikace, tedy dovednosti, které slouží k vedení a řízení sebe i druhých lidí. Absolventi se uplatňují tedy v komunitní práci nebo jako vedoucí různých organizací. Důležitým dvěma prvky je určitě ona krizová práce. Původně toto studium vyšlo tedy vůbec z krizové práce, pomoc například při povodních velkých neštěstích a tak dále. A zároveň práce komunitní, tedy to, čím je tvořena komunita, čím prochází, jaká je její dynamika a tak dále, tedy například spolupráce s obcemi nebo s nějakými vyloučenými lokalitami a tak dále. Tak to je to studium diakoniky. Důležitou součástí studia je mezinárodní kontext. Je možno, každý student má možnost studovat v zahraničí podle svého zaměření, výběru a tak dále. Tady jsou na obrázku naše nejbližší, abych tak řekl, univerzity, celá řada jich tu ale chybí, tak to je jenom na ukázku trochu okénko do světa. Studium vyžaduje osobní nasazení, ale také diskuzi. Uznávám, že v současnosti mnoho z toho, o čem mluvíme, je poněkud složitější, ale snažíme se prostřednictvím tedy médií a techniky, kterou dnes k dispozici máme, tak něco nahradit. Ale uznáváme, že osobní vztah je nenahraditelný, ale pokoušíme se. Většinou naše studium je zaměřené na to, abychom pracovali s ostatními lidmi, komunikovali, vytvářeli společenství, podporovali společenství. V dnešní době se to velmi osvědčuje a vyžaduje vlastně podporu různých týmů. Tak to jsou důrazy tohoto studia. Nejenom, že se studuje, jsou i slavnosti, fakultní výlety, studenti mají svůj organizovaný spolek. A tady je odkaz na Den otevřených dveří, který byl v pondělí, ale chystáme nebo přemýšlíme, že uděláme ještě jeden Den otevřených dveří. To se osvědčuje a dnes je to možné. Uvidíme, jestli bude možno konat prezenčně. Další informace najdete na webu fakulty. Dotazy do chatu, viděl jsem, že nějaký dotaz tam je. A nyní je možno hovořit tedy přímo. Já jsem vypnul onu prezentaci, doufám, a nyní vás vyzvu k případným dotazům nebo poznámkám.
podobně. Můžete se připojit, nevím, v tom chatu vidím, já to vezmu ze spora. Jednak tam byla otázka, na, teď mi to zmizelo. Jednak tam je, studium je náročné na samostudium. Jak moc je to náročné časově? Studium, pokud tedy vždycky, když je takováhle otázka, tak zdůrazňuju, že studium je tak náročné, jak si ho kdo udělá. Pochopitelně to studium třeba evangelické teologie vyžaduje tu znalost jazyků, to je potřeba nadrtit svým způsobem, ale jde i porozumění té kultuře toho jazyka. Pokud jde o formálně, tak týdně jsou 4-5 dnů v týdnu přednášky a pro kombinované studium je to mimo třeba v té evangelické teologii, bakalářském stupni, je to 4x, 5x za semestr, pátek a sobota. To je náročnost. Jak probíhá výuka jazyků? No, zatím se nám dařilo, že vždycky to bylo prezenčně. 4-5 hodin denně. A v druhé půlce dne, buď je to dopoledne a odpoledne, probíhá nějaké cvičení nebo právě samostudium. Ale důležité je absolvovat ten intenzivní kurz, být také s ostatními kolegy. Jde to určitě, nad tím přemýšlí kolegové, jak to udělat i distančně, ale zatím se nám dařilo vždycky to udělat prezenčně. Probíhá to opravdu 4 týdny, 5 hodin denně. Výuky, gramatika, slovní zásoba, práce s texty. Pak tam byl jeden dotaz, který jsem přehlédl, já se omlouvám. A kolik z přihlášených se nakonec na fakultu dostane? Já to nevím přesně, ale v loni jsme nakonec přijímací zkoušky zrušili s ohledem na situaci a počty přihlášených bylo možné zrušit přijímačky, takže se dostali všichni, kdo chtěli. To nemůžu slíbit dopředu, jaká bude situace, to nelze říct dopředu. A většinou 80, v některých případech 90% uchazečů se dostane. Tak, nevím, jestli jsem nepřehlédl ještě nějaký dotaz, já se omlouvám. Klidně ho řekněte nahlas, jestli... Tak. Pokud nejsou přímo vaše dotazy, tak možná ještě právě k tomu zahraničnímu studiu. To je důležitá součást studia, já už jsem to zmínil. Součástí studia je i tedy, my nevyučujeme přímo cizí jazyky, ale počítá se s určitou znalostí cizích jazyků v teologii, tedy ty tři, francouzština, němčina, angličtina, jeden z nich. Ale pak na zahraniční studium se skutečně lze přihlásit. Spolupracujeme v teologii s těmi vyjmenovanými univerzitami a mnoha dalšími. V sociální práci je to často, jsou to země skandinávské, kam studenti vyjíždí. To se nabízí pochopitelně. Jsou země skandinávské v sociální oblasti jsou dneska velmi zmiňované, tak stojí za to poznat tyto systémy
a podobu společnosti na vlastní kůži a přinášet a komunikovat tyto poznatky. Tady je dotaz na to, kam odcházejí absolventi. No, my jsme kdysi dělali i průzkum mezi absolventy a zjistili jsme, že tak úplně jednoduše to nejde říct jedním slovem, až jeden kolega říkal, no prostě všude. To zní trochu hloupě, ale máme prostě absolventy jak teologie, tak sociální práce, kteří pracují v organizacích jako běžní sociální pracovníci, faráři na sborech, farářky na sborech, ale jsou lidé, kteří pracují v oblasti ekonomie, kde je potřeba například, nebo měli jsme studenta z pojišťovny, který právě si kladl otázky nad pojišťováním jakožto etickým dilematem, nebo jsme měli lidé z oblasti ekonomie, kteří si kladou otázky po společenské odpovědnosti, etice. Jsou lidé, kteří pracují v oblasti umění, hudby, kde právě ty znalosti biblické ikonografie, motivů náboženských z historie jsou velmi důležité, že náboženství utvářelo a utváří doposud naši společnost. Sociální oblast je, ať se nám to nezdá, tak je nesmírně vlastně ovlivněná křesťanskou tradicí, že jo, tradice lidských práv je prostě ovlivněná silně právě protestantskou myšlenkou svobody. Tak to jsou, takže oblasti jsou velmi široké. No, někteří se uplatní ve vědě, takže skončí takzvaně na Akademii věd a pracují v oblasti historie nebo lingvistiky, že? Tak v zahraničí, někteří v diplomacii, v médiích. To trošku nám, jako bych řekl, tady tu práci v médiích si říkáme, že je trochu škoda, že lidé, kteří pracují v médiích, více nestudují u nás, protože někdy máme pocit, že lidé, kteří prezentují pak nebo dělají různé rozhovory, tak někteří absolvovali naši fakultu, to ano, nebo jiné teologické fakulty, to budiš řečeno, to ano samozřejmě, ale v vojnější míře by to velmi prospělo našim médiím, kdyby lidé měli naši fakultu nebo jinou teologickou fakultu. Tady opravdu nechci mluvit jenom za nás. Tak tolik na krátkou otázku, dlouhá odpověď, omlouvám se. Jestli bych mohl ještě doplnit pana proděkana, tak jenom velmi krátká poznámka, ať už u nás absolvujete bakalářské nebo magisterské studium, tak máte plnohodnotný diplom, navíc samozřejmě z Karlovy univerzity. To znamená, máte plnohodnotný diplom humanitního vzdělání a všude, kde je potřeba vysokoškolské vzdělání na jakoukoliv práci, pan proděkan zmínil, ať už je to novinářská práce, já bych doplnil ještě učitelská, podnikatelská, politická, samozřejmě v neziskovém sektoru, ve státních službách, tak samozřejmě je to vysokoškolské vzdělání, které nejenom, že je plně akceptováno podle zákona samozřejmě, ale je to humanitní vzdělání jedno z nejkvalitnějších, které můžete na našich vysokých školách dostat. Podle několika průzkumů kvality vycházíme jako jedna z nejlépe hodnocených humanitních fakult v celé České republice. Byl to průzkum Hospodářských novin z roku 2016 nebo 2017. Takže jenom tolik na doplnění. Jo, tady jenom zejména k sociální práci platí, co bylo řečeno, jenom tam ještě jsme nezmínili spolupráci s vyššími odbornými školami, možnost pokračování studia, tak pokud by to někoho zajímalo, tak na to můžeme také odpovědět. Tak, zajímá někoho sociální práce z přihlášených teď momentálně?
Tak, pokud ne, děkujeme i za ty čety, i za to poděkování, to nás těší. A já sám se rozloučím, ten čet nějakým způsobem by měl ještě pokračovat. A já vám poděkuju za pozornost a rozloučím se. Takže třeba se uvidíme tváří v tvář skutečně, nejenom při dnu otevřených dveří, ale nejpozději při přijímacích zkouškách nebo se zahájením studia u nás. Přeju vám vše dobré. Děkuju vám a naschledanou.